Hezký den, vážení přátelé. Chcete se naučit anglicky? A hledáte nejvíce efektivní způsob učení? Nedivíme se vám. Podle statistik se 42% lidí učí anglicky dlouhou řadu let, ale jejich znalosti jsou stále na úrovni začátečníků. Je to i váš případ? Jestliže jste notorický začátečník ve výuce angličtiny, pak nezoufejte, je totiž pravděpodobné, že to dokonce není ani vaše chyba. Velmi často to mohou nevhodné způsoby učení se, které se nezměnily prakticky od dob Marie Terezie a které prostě nejsou efektivní. A zkostnatili vyučovací systém již těžko přijímá nové a revoluční postupy. Anglicky se dá totiž naučit i za 30 hodin a nejhůře za 3 měsíce. A zvládne to opravdu každý, i přes veškeré pokusy, které má možná za sebou. Povězte, už jste se také dříve snažili naučit anglicky, ale prozatím se vám tento sen nepodařilo proměnit ve skutečnost? Angličtina je pro mnoho lidí skutečným oříškem, který dlouho nemohou rozlousknout, a to i přesto, že angličtinu můžeme slyšet a vidět na každém kroku, všude kolem nás. Jak se naučit anglicky, řeší opravdu mnoho lidí, a to i přesto, že mají neomezené množství zdrojů, kde se angličtina dá trénovat a cvičit. Možná, že to stejné platí i pro vás. Možná už jste také dříve se snažili pokořit horu zvanou angličtina, ale zatím jste se dostali pouze k jejímu úpatí a vrcholy prozatím v nedohlednu. Zahlen v mlze a nevíte, jak se posunout. Možná už jste se i v minulosti nakoupili různé knihy a učebnice, které vám slibovaly změnu, a sice jste se naučili základní pravidla, několik slovíček a pravděpodobně také nějaké první věty, ale pořád to jaksi není ono. Možná se dokonce cítíte zaseknutí, protože to pořád není to na to, abyste plynule mluvili a cítili se sebevědomě, když jedete do ciziny a potřebujete se zeptat na cestu, kolik co stojí, nebo si v restauraci objednat jídlo. Chápu vás, protože nejste sami. Statistiky ukazují, že celých 42% lidí se učí angličtinu celou řadu let, ale jejich znalosti jsou stále na úrovni začátečníků. A i já jsem na tom byl kdysi podobně. Ještě stále si moc dobře pamatuji ten pocit, který jsem měl na různých pracovních pohovorech, obchodních schůzkách nebo večírcích. Kdykoliv jsem se dostal do situace, kdy jsme měli mluvit anglicky, cítil jsem se hodně nejistý a jak jsem byl ve stresu, tak jsem ještě navíc většinou řekl nějaký nesmysl. Strapnil jsem se. A raději tak vždy hledal rychlou únikovou cestu, abych se před ostatními nemusel více strapňovat. Styděl jsem se. A uvěřil jsem k tomu, že prostě nejsem dobrý na jazyky. To byla nálepka, se kterou jsem se ztotožnil a se kterou jsem v počátku mého pracovně produktivního života bojoval a přišel jsem tak o mnohé příležitosti. Nejsem však sám. Mnoho lidí si vytvořilo mnoho různých negativních přesvědčení o tom, že prostě nemají hlavu na jazyky a nejsou dost dobří, nejsou dost chytří a angličtina nebo jiné jazyky je jim prostě zapovězena. A tak se mnoho lidí smíří s tím, že jsou do konce svého života odsouzeni k tomu, že nebudou mít tak dobré pracovní příležitosti, budou vydělávat méně a nebudou mít tak skvělý životní styl, jak by mohli mít, kdyby ovládli umění, jak se naučit anglicky. Možná, že i vy se cítíte nejistí, když přijde na to mluvit anglicky. Chtěl bych vás uklidnit. Pokud se vám doposud nepodařilo angličtinu ovládnout, pak existuje značně velká pravděpodobnost, že to ani nemusí být vaše chyba. Často za to prostě mohou nevhodné způsoby učení se, které se nezměnily prakticky od dob Marie Terezie a které nejsou dostatečně efektivní. Všichni známe to nekonečné nudné biflování, jediný způsob učení, který nás ve školách učili. Pravdou však je, že náš mozek se učí mnohonásobně efektivněji, ať už jde o cokoliv. Pokud nudné biflování odložíte, a využijete mnohem efektivnější přístupy. Odhalte nyní 7 tajemství rychlého učení jazyku. Klikněte níže pod video a stáhněte si PDF e-book zdarma zde. Jen si představte, co všechno se ve vašem životě změní k lepšímu, jen když se vám podaří naučit anglicky. Prostou pravdou je, že angličtina a život bez omezení a hranic jdou do ruku v ruce. Ač se to možná nezdá, angličtina jako taková otevírá nové obzory a horizonty a umožní vám dost zásadním způsobem zlepšit váš život. Možná jste o tom nikdy nepřemýšleli, ale angličtina přispěje k vašemu vlastnímu životu bez hranic a je pro jeho dosažení dost důležitá. Proč? Jednoduše proto, že angličtina a její ovládnutí vám pomůže zvednout vaše sebevědomí a zlepší váš vlastní sebeobraz, což bude mít přímý pozitivní vliv na výsledky, které v životě máte. Rovněž vám však dá do rukou možnost studovat veškeré dostupné zdroje o jakémkoliv tématu, které vás zajímá, v originále. Protože v angličtině psaných, mluvených zdrojů násobně více, než třeba v češtině. Když ovládnete angličtinu, budete mít možnost naučit se vše, co potřebujete, abyste se mohli posunout v životě z místa A, kde se nyní nacházíte, do místa B, tam, kde se chcete dostat, mnohem jednodušeji. Vím to z vlastní zkušenosti.
Když jsem začal podnikat, moc jsem toho o podnikání nevěděl. Neměl jsem žádné zkušenosti, nebylo se pořád někoho zeptat a zdrojů informací na českém internetu bylo velmi poskrovno. A navíc všechny weby v té době směřovaly své odpovědi k tradičnímu podnikání. Na českém internetu se v té době nikdo nezabýval alternativami klasického podnikání. Téměř nikdo se nezabýval podnikáním na internetu, podnikáním z domu, online marketingem pro malé střední podnikatele a podobně. Ale v angličtině bylo dostupných zdrojů a dokonce většinou zdarma nepřeberné množství. Jen poučit se z nich mohl pouze ten, kdo angličtinu ovládal. Mohl jsem si tedy vybrat. Všechno testovat sám na sobě, zkoušet metodou pokus omyl, udělat nějaké chyby a přijít o určité množství peněz. Nebo jsem se mohl obrátit k anglickým zdrojům informací a mohl jsem začít studovat, poznávat vzájemné souvislosti a aplikovat naučené bez toho, abych musel ztrácet drahocenný čas a peníze. Co byste si zvolili vy, kdybyste byli na mém místě? Pokud neumíte anglicky, pak moc možností nemáte. Na druhou stranu, můžete se rozhodnout a můžete to změnit ještě dnes. Můžete se anglicky naučit za pouhých 30 hodin. Představujeme vám revoluční online systém pro výuku angličtiny. Anglicky za 30 hodin. Využijte zbytkový čas, který máte, a naučte se anglicky, a to i přesto, že jste hodně, hodně zaneprázdnění. Revoluční systém výuky jazyků pro 21. století od jedničky na trhu jazykového vzdělávání. Online kurz anglicky za 30 hodin. Vyzkoušejte si demo jednoduše a zdarma. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem, přečtěte si celou stránku. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.